Dušan Medvecký bude nakonec spokojen, určitě spokojenější než za toho poločasového stavu. Soupeř vás hodně prověřil, zvláště tu úvodní 20-minutovku, je to tak? My jsme se prověřili hlavně sami, protože to, co jsme si řekli, že si chceme vstoupit do utkání s energií a nechceme dostat trojky, tak jsme jich dostali asi 5. Vrtila nás Krejzová a prostě špatně vstoupíš a pak jsme se celý poločas trápili. Dostali jsme 36, tuším, nebo 38, nevím přesně. V druhém poločase jsme dostali 16, tak to je ten rozdíl. Že? Když začneš bránit, tak potom se to lehčeji rodí to vítězství. A navíc jsme měli katastrofální střelbu zase 6. A tak jsme se prostě trápili, já nevím, 5 minut, dokonce jsme to urvali nakonec. Zžívá se ten tým pořád ještě, protože přece jen těch nových hráček není málo. A když se zeptáš kteréhokoliv trenéra, tak se to zžívá 3 měsíce minimálně, 5 měsíců, rok, 2 roky, 3 roky, takže já doufám, že se to zžívá, že se to zžije co nejdřív. Díky za rozhovor, ať se daří. Děkuji.